Já vás vítám u našeho rozhovoru pro Security Magazín s panem Metnarem, předsedou výboru pro obranu, který, se, který nám vyhověl. A právě dneska výbor pro obranu proběhl poprvé v tomto roce, takže na to budeme velice z čerstva okamžitě reagovat. Takže se dáme do práce rovnou. Děkuji za pozvání. Určitě není za co. My jsme velmi rádi, že jste to přijal. Takže začneme hned tou první otázkou, to, co se probíralo v rámci, v rámci výboru, a to je ta záležitost, že v rámci kvačru 2035 došlo k posunutí, dost výraznému posunutí některých klíčových prvků atributů pro armádu, jako jsou lehká útočná vozidla, jako je síram, jako jsou salové raketomety, což byly projekty, které byly připravované už v minulosti, tuším, pod vaším vedením na ministerstvu a aktuálně, aktuálně byly tedy posunuty až po roce 2035. Co na to říkáte, pane předsedo? Velmi dobrá otázka a jenom mi dovolte tady tu koncepci, o které jsme se dneska poměrně dlouze bavili, uvést z takového mého hodnotícího hlediska. Současná a předložená koncepce ze strany rezortu e, ministerstva obrany, koncepce výstavby armády 2035, je dle mého a porovnání té předchozí, je daleko více obecnější, méně, vypoví, vý, méně vypovídající a méně, řekněme, vysvětlující ty kroky a v žádném případě si z ní neuděláme ten obrázek, tak jak jsme byli zvyklí v minulosti. A řeknu vám, proč, než se dostaneme k těm projektům. Dříve koncepci ve zkratce Kvačru předcházel dokument, strategický dokument obecnějšího charakteru, takzvaný dlouhodobý výhled. Dneska jsme se dozvěděli, že od toho upustili, že čekají jak a na zpracování aliančních dokumentů, kdy chtějí navázat na na tyto alianční dokumenty a poté předložit ten dlouhodobý výhled asi do roku 2035, jak kvačer nechápu, proč nebyl předložen teď s tímto, s tímto strategickým dokumentem. Dále jsme se nedozvěděli, nebo nebyl uvedený konkrétní dokument, a což je pro mě velmi důležité, z čeho vychází a zdali byla učiněna nějaká analýza současného válečného konfliktu na Ukrajině, po případě jiných, řekněme, válečných konfliktů po světě, abychom si z toho udělali obrázek, jakým směrem vlastně armáda bude a na základě jakých východisek bude postupovat. Což je pro mě, řekněme, zklamání, protože jsem očekával, že takovýto dokument, ať již v utajeném režimu nebo v neutajeném, bude existovat a že nás tím seznámí. Takové nějaké denní analýzy a já nevím, informace, které jsme slyšeli, mě absolutně nepřesvědčili, že ta, řekněme, ta relevance současného kvačru tady je. A teď mi dovolte se vrátit k těm projektům. Ty projekty, to mě zaujalo, že došlo k takovému posunu, protože když se na to podíváte a jak já jsem se díval, tak nejenom ty, řekněme, ty mobil, mobilní minomety, salvové raketomety, lehké útočné vozidlo s sírami. Došlo přes bez hlubšího odůvodnění v tom dokumentu takto k posunutí, a na druhou stranu slyšíme od náčelníka, jak on by ty minomety a ty raketomety potřeboval a jak by je rád koupil, ale na jednou z hlediska plánování má nedostatek, jak jsme slyšeli finančních prostředků, tak tady je něco v nepořádku, když si vezmeme plánovaný na příští rok jsou 2%. Je tam skokové navýšení téměř 40 miliard a ne, nejsou pro tyto projekty finanční prostředky. No tak máme asi špatný akviziční management, nebo nevím, jak tomu to mohlo dojít, nebo je to těmi příliš velkými zálohami na, F, na letadlo, na zvukové letadlo F35, který. Včera de facto ministrně podepsala memorandum s americkou stranou. Moc tomu nerozumím, jak teda dochází k tomu plánování a tomu ujištění, když se k tomu vrátíme, že nákup a splátky v 35 neohrazují další projekty. A tady v přímém přenosu vidíme, že tomu takto není, že de facto museli anebo posunují tyto stěžejní projekty, které jsou i součástí protivzdušné obrany, a víme z konfliktu na Ukrajině, že ta protivzdušná obrana je to nejdůležitější, do čeho by se mělo z hlediska naší armády investovat. Ano, tady bych podotknul, že v podstatě v rámci protivzdušné obrany že jo, bylo teda, byly tedy odepsané ty sírady, sírami a zároveň byl zmíněny, byly pouze přenosné systémy typu Šorat, že jo, což nevím, jak by s tím chtěli sestřelovat balistické rakety třeba. Jako jo. Asi těžko, že? No, to je, to je přesně ono. My to tež řekněme, nebo nerozumím tomu tež. Je to pro mě záhada, protože jak se na to já dívám, tak já mám to východisko toho konfliktu na Ukrajině a jindy, že současný typ válčení konvenčního válčení je de facto se prolíná od zákopové války, tak jak jsme byli, tak jak jsme to viděli za první světové války. až, po de facto technologi po technologický skok a řekněme technologie teď nejmodernější bezpilotních prostředků, které de facto teď obě dvě strany používají. Takže já si z toho beru, že nejdůležitější oblastí z z vyhodnocení toho konfliktu na Ukrajině je posílení protivzdušné obrany, maximální pokrytí, pozemní technikou protivzdušné obrany a zajištění dostat dostatečné dostatečný počtu i variability munice do těch protiletadlových a raketových systémů, které byly za mě uzavřeny s izraelskou stranou. Ale víme, že to, co je z hlediska té munice, z hlediska reakce na ty možné hrozby, bude asi to nejdůležitější, co já, tak, nebo co já vnímám z vyhodnocení, řekněme, té války na Ukrajině. A s tím se souvisí, v podstatě už jste to naznačil, ještě jedna záležitost v rámci toho kvačru. Aktuálně víceméně potichu probíhá ve Francii, ve Velké Británii, ve Spojených státech přechod těch armád k, jakoby řekněme, plné online elektronizaci, k plnému propojení. Domníváte se, že kvačer tohle řeší vůbec? Nedomnívám se, protože soustředěnost tohoto strategického dokumentu Kvačru, podle mě, je teď na uh, ty dva největší projekty, což je BVP a projekt F-35, protože když se na to podíváte, a už jsme hovořili o posunu některých projektů, které tam je, tak nevidím během tří let, který by tam byl nějaký projekt, který by strategicky, strategicky významný projekt, které, který by uh, rezort dobraný nebo armáda realizoval. A samostatnou disciplínou je ta řešení uh, řekněme, ta elektronizace, digitalizace všech těch procesů, které jsou, být musím říct, v té obrané strategii o tom hovoří. Ale neodpovídá o tomu, řekněme, ta návaznost v rámci a provázanost těch strategických dokumentů. Já jsem neřekl ještě jednu důležitou věc, která je, Protože já, já tam nevidím, a dneska se toho okrajově dotkli, když jsme se bavili o, dlou, o tom dlouhodobém výhledu, já tam nevidím tu provázanost u tohoto kvačru s, s aliančním plánováním, s dokumenty aliance. Ale já tam dokonce nevidím ani, řekněme, tu logickou návaznost pro toho de facto tento dokument kritizu. I s dalšími dokumenty, které s tímto souvisí a souvisí s Budováním schopnosti a s modernizací Evropy, což je střednědobý plán a akviziční plán. Protože jednak to nezmíná, a o dlouhodobém výhledu jsme se zmínili. Proto to nemám z toho, řekněme, dobrý pocit, a jako uvidíme, jak to bude dále prezentovat, protože takto jsme to slyšeli, že je to není to všeobjímající dokument a že tento dokument bude rozpracován do dalších dokumentů. No tak uvidíme, s čím přijde, s čím ta armáda nebo ten rezort přijde. Pokud budu optimista, doufejme, že nás mile překvapí, ale zatím to tak nevypadá. Děkuji za vyčerpávající odpověď. Já teda hned navážu zase tím, co se tam odhrálo na tom výboru. Bylo tam zmíněno, že aktuálně je třeba vybudovat sklady na to, abychom měli munici na 30 dní ostreho konfliktu. Domníváte se, že to dostačující těch 30 dní? No, dívejte se, to je toto vyplývá z nějakých, řekněme, norem ze Stanagu aliančních. Já osobně se nedomnívám, že zásoby u strategické zásoby munice na 30 dnů. Jsou dostatečné zásoby to v žádném případě. Já spíše to spojuji, řekněme, s, těm, s tím úkolovým uskupením a s těmi battle grupami, které podle ujednání aliančního mají mít, řekněme, 30 denní zásoby munice, aby jim to vystačilo, ale celkově z hlediska, a to bych nechtěl směšovat, zajištění obraných schopností České republiky s 30 denní zásobou munice rozhodně nevystačíme. Takže to je jedna věc a já doufám, že v tom ústředním obraném plánu to je jinak. Nechci, řekněme, být konkrétnější, ale tohle bylo spíš směřováno řekněme na ty, na ty úkolové uskupení. A druhá věc je, chápu, protože znám tu situaci z hlediska skladů a muničních skladů, že tam opět v, v té nemovité. Uh, infrastruktuře musí rezort pokročit, protože tak, jak se dříve zbavoval těch objektů x desetiletí, docházelo k této degradaci a objektů kasáren, objektů skladů a dalšího, tak, tak teď to bude muset těžce vybudovat. A tomu já rozumím. Ale to je trošku citlivá záležitost, bavit se konkrétně a veřejně o skladech a hlavně o muničních skladech, protože se jedná o takzvané objekty důležité pro ochranu státu, takzvané odosy a to, na to se vztahuje určitý stupeň utajení, takže to bychom si nechali na jindy a zase jsou informace, o kterých se nemůžeme zmiňovat. Ale rozumím. Vy třeba oba dva autory u Rožmitálu na Třemšínem, že jo, kde byl obrovský muniční sklad které se zřejmě dost unáhleně zlikvidovaly, že jo. Poměrně velkou, velký důraz byl kladen na personální obsazení armády, kdy teda se o tom zmiňovali skutečně poměrně výrazně. Domníváte se, vzhledem ke zvyšující se potřebě skutečně specialistů s vysokoškolským vzděláním, domníváte se, že aktuálně je AČR schopná tyhle lidi přitáhnout, vzhledem den tomu, co se v rámci té modernizace bude odehrávat. Hmm. Co se týče personálního obsazení, zajištění personálního naší armády, řekněme, a rekrutace vojáků, je velmi dobrá otázka. Řeknu vám jednu věc. To, že není příliš řešená, rozvíjena v tom strategickém dokumentu, kde de facto převzali plány z, z Kvačru 2030 a přesunuli je takto bez hladu a skladu do Kvačru 2035 to znamená že do roku 30 je tady plán aby měla naše armáda 30 000 profesionálních vojáků a 10 tisíc příslušníků vojáků aktivní zálohy to se nezměnilo a to je řekněme na tomto to nejjednodušší, co je já vám řeknu ta situace se poměrně mění. A není to jenom otázka České republiky, abych byl upřímný. To, že máme jednu z nejstarších armád, myslím, že starší akorát ten věkový průměr kolem 38 nebo 39 let má Maďarsko, my jsme asi hned druzí, tak to je jeden problém. Druhý problém je zajištění tady a splnění těchto ambiciozních plánů, ale to jsou diskuze které se vedou i v jiných zemích, protože není to tak jednoduché přilákat řekněme, a rekrutovat ty vojáky, a ty diskuze vím, že probíhají a nejenom na ty alianční úrovni, ale i v jiných zemích a u nás taktež. Protože jsou teď ty diskuze směřovány na to, aby se z povolání vojáka udělalo opravdu exkluzivní. Je to jedna z cest. Exkluzivní zaměstnání, velice dobře ohodnocené. To je jedna cesta, která se na alianční úrovni e, diskutuje. Což tady se postupně snažíme, když si vezmete, tak za mě nebo za vlády ano z průměrného platu 26 do roku 21, myslím, že to bylo od roku 2014, byl v roce 2014 byl průměrný plat 26 tisíc uh, u vojáka, tak v roce 21 jsme to zvedli na 42 tisíc průměrného platu. Což si myslím, že je pěkné, že se snažíme, ale to asi nebude konečná, protože ta diskutovaná cesta u ty aliance je taková, nebo u těch zemí v rámci aliance, že samozřejmě povýšit to vojenské řemeslo na, na tu prestiž a maximálně ho finančně ohodnotit. Nebo druhá stránka je tak, jak některý, nebo druhý směr diskutovaný, nic není dojednaného, může být tím, že některé země se k tomu vrací opětovné zavedení povinné vojenské služby, anebo model, něco mezi tím, velice prestižní zaměstnání, s, částečnou, nebo s, čast, s částečným pardon, zavedením povinné, zá, povinné vojenské služby. Takže uvidíme a tady na tom příkladu, co vám říkám na základě těch diskuzí, vidíme, že splnění těch plánů a u armády, řeknu, jsou to ambiciozní plány, aby když vidíme ty přírůstky, které v roce jsou ty čisté, kdy co přijde k armádě, a když odečteme to, co odešlo, jaký je čistý přírůst, tak to nebude jednoduché. Ale to jsou příklady, jenom aby, aby bylo, řekněme tady, ilustrováno, že to, tento problém není úplně tak jednoduchý a není vyřešen. A ještě nějakou dobu si myslím, to bude trvat, než přijdou s nějakým řešením a s cestou, kterou se chtějí nejenom u nás v České republice, ale i v rámci Aliance Vida. To, že, že elektronizovali náborové centrum, jo, to, to, že se přispělo a zvýšili se v některých kategoriích ty platy, to ano, ale vidíte, to tomu nepřispěje, protože já vám řeknu, když jsem se díval do státního závěrečného účtu, tak byť rezortů rostou ty peníze, nebylo to jak za mě, že jsme museli kvůli financí nábory redukovat, tak mají historicky nejnižším přírůstek za rok 2022, kdy nabrali pouze 216 vojáků a to je čistý příjem. A když si vezmeme a takto, když to poroste dál, no tak na ty plány se ani náhodou nedostanou. Takže to je to, co, to, co chci říct, že je to velmi důležité a vemte si u ty armády dobrý, kvalitně vycvičený e, voják, je to to nejcennější, co by ta armáda měla být. Což je konec konců vidět v Rusku, že jo? Jak si toho moc neváží. Došlo také k diskuzi na téma obrněné ženyní vozidlo, kdy ta diskuze byla relativně složitá, kdy neustále padá australské vozidlo Bushmaster, ačkoliv bylo argumentováno tím, že jenom tady u nás máme čtyři výrobce, že jo, kteří tato vozidla vyrábí, nebo kteří je produkují, pak teda byla přímo položená i otázka na to, jaká kritéria vedou k výběru. A mně osobně ta kritéria připadají, jako kdyby byla schválně daná, tak, aby nemohl vyhrát Titus. Protože oni řekli, že, jo, že chtějí čtyřkolový vozidlo, Titus je šestikolový, že jo. Teď chtějí navíc zásadně už vyzkoušený a prověřený vozidlo, co si o to myslíte, pane předsedo? No, dneska jste byl toho přítomen a vidíte, jak to je, protože samotná tato akvizice je pro mě opět zklamáním. Vemte si, jaké diskuze jsme vedli, když se připravovaly ty specifikace a zadání technických parametrů u pásového bojového vozidla. Také se to některým nezdálo a opět mně to připadá, že v některých těch zrovna nedobrých věcech se vracíme i tady u tohoto projektu, protože na jednu stranu jsou vozidla, které se u nás vyrábí, jsou malé nebo jsou velké a připadá mi to, to, co mi to připadalo i v minulosti, že ta armáda neví, co chce, protože když si to vezmete, tak celé to a v té diskuzi to bylo zmíněné, ten záměr a řekněme to odvození a pořízení těchto vozidel vyšel ze zkušeností nasazení v misi v Afganistánu, kde čelili naši vojáci tady těm, řekněme, nástražným vybušním systémům, mínám a další. A tam používali několik, a to, to, zmiňované, ten Bushmaster, potom ten americký Promax, to je to M1224, to vozidlo, které tam bylo použito. A já chápu, že my tady, řekněme, proto ženíní vojsko, tyto vozidla potřebujeme, ale je pro mě nepochopitelný tento přístup, když víme, že vlastně máme doma tři tři výrobce nebo tři dodavatele se čtyřmi typy vozidel, ať nebudu teď zmiňovat všechny ty vozidla. A my se díváme někde jinde, než to, abychom hledali tu nejoptimálnější cestu z hlediska budoucího zajištění dodávek, náhradní dílu, servisu. A dneska to náčelník zmiňoval, proto nechápu tu debatu, která tady vznikla e, s ohledem historicky ještě na zkušenosti z v Afganistánu. Protože dneska se musíme dívat i na soudobé konflikty, a tak, aby, řekněme, to vozidlo bylo schopno čelit těm asymetrickým hrozbám, které jsou, a ne, nejenom těm hrozbám, se kterými se setkali v tom Afganistánu, ale tady je třeba se podívat i na válku v Ukrajině. A pro mě je to opravdu nepřijatelné a těžko zdůvodnitelné, že v současné situaci, kdy tady máme takto se zhoršující mezinárodní bezpečnostní situaci. Jsme se dívali někde jinde po pořízení takového vozidla, než na domácí trh. S tím se souvisí ta záležitost, kdy zástupce náčelníka generálního štábu argumentoval to je otázka, jestli vás to nešokovalo přímo, argumentoval tím, že to vozidlo Titus, které má podvozek z Tatrovky, že jo, je v rámci odminovávací sady použitelné tak maximálně na silnici. Jako. S podvozkem Tatrovky, jako. nepřekvapilo vás to? No překvapilo mě to, já sice nejsem tady v tomto odborník, ale mně připadá, že a to já dneska nechci, nebo obecně se vyhýbám toho, abych já jmenoval nějaký konkrétní tým nebo konkrétní podnikatelský subjekt a s tím, ale připadá mi to, že ten rezort má vybudované nějaké, řekněme, antipatie k některým, řekněme, subjektům našeho domácího obraného průmyslu a aspoň takto jsem to já zavnímal, což mě velmi mrzí, protože na druhou stranu jsou země a armády, které nám závidí a já si pamatuju, a to nevzniklo za mě, a celá řada vojáků to do dneška kvituje, kdy někdy kolem roku 2015 se armáda ujednotila, že budeme mít jednotnou podvozkovou platformu, a to na podvozku Tatra. A myslím si, a tady když to hodnotím, a to nejen z hlediska synergie, nákladu, servisu, dodávy náhradního, náhradních dílů, myslím si, že to bylo velmi dobré a prozíravé rozhodnutí. Ano, je to velmi zvláštní, protože oni tímhle i argumentovali, pro Bushmaster, který je z Austrálie, že jo? Byť teda jako ty podniky, které se tím zabývají, jsou i tady v Evropě. A my de facto ty náhradní díly pro tu tatrovku, de facto, máme přímo v zemi, že jo? To přesně tak. Takže je to opravdu zvlášť, je to zvláštní pří, jako přístup tady k tomu a uvidíme. Je třeba z hlediska zachování objektivity, tak jak zaznělo. Není to rozhodnuté, stále to budou prověřovat stano, stanovují, budou dělat průzkumy trhu. A bylo nám přislíbeno, že nás těmi parametry seznámí. Tak uvidíme, s čím ten rezort obrany přijde, s jakými variantami a jak se rozhod. A to vám nemusím říkat. tak, jak to je oblíbený přístup paní ministrně, tak jak neopomněla připomenout, že některé dokumenty byly zadány za mého funkčního období, ale to už je pro mě trochu usměvné. Došlo, došlo i k poměrně ostré výměně eh, ohledně náměstka Šolce, kdy eh, paní, kdy myslím si, že váš kolega z Ano poměrně racionálně argumentoval, Ohledně, ohledně, toho, že vlastně na rozdíl od letadel a vrtulníků jsou ta vozidla vyráběna tady a byl jako poměrně dost, dost velmi kriticky usazen ze strany paní ministrině, že to tam je osobní a že tam není profesionální jednání a tak dále. Co si o to myslíte? No, já bych vám pravdu řekl, to, to jsou, řekněme, ne zrovna šťastná vyjádření paní ministrně, protože já vyjádření pana nebo kolegů, kteří tady na tohle téma diskutovali, jsem bral, že nějak nevybočovali nebo nepřekračovali nějaké hranice, ale tady tento pocit nemám z vyjádření a z reakce paní ministrně, která reagovala takto na tyto vyjádření mých kolegů a e, vehementně bránila svého politického náměstka. Ale obecně nejenom tyto reakce, ale já si myslím, že nejenom já, ale i veřejnost, už jsme toho byli opakovaně svědky a e, mě dneska paní ministrně ničím nepřekvapila, ale na druhou stranu myslím si, že na takovou, řekněme, na takovéto jednání a takováto vyjádření nepatří. Bohužel, ale je to, je to věc, ať si, ve každé, ať si veřejnost a každý udělá o tom obrázek u sebe a vidí, jak to je. Takže další dotaz. Ministrně obrany Jana Černochová bilancovala druhý rok ve funkci. Které pozitivní výsledky byste jako její předchůdce v křesle ministra i jako předseda sněmovního výboru pro obranu, který má vůči rezortu obrany kontrolní funkci, paní ministrně přiznal? Za jaké a za jaké kroky ji ocenil? Hmm. Dobrá otázka to je e, s tím. Dívejte se, vždycky jsem se snažil být objektivní a budu jí ob, e, se snažit být objektivní teď. Za co je třeba paní e, ministrní určitě e, pochválit, a ocenit je to, že se jí podařilo dostat do rezortu uh, ty finanční prostředky, které uh, tam současně jsou a které byly v rámci rozpočtu na ten letošní rok naplánovány. To je třeba opravdu za to, je třeba ji ocenit. Uh, co na druhou stranu je třeba, paní ministrní? Řekněme, tady vytknout je to, že se jí za ty dva roky podařilo poměrně rozvrátit a ty personální vztahy na rezortu a vytvořit ne zrovna dobrou, řekněme, takovou tu vztahovou atmosféru. A tady je celá řada příkladů, které jsou. Když už řeknu, tak ve funkci ředitelů státních podniků. Ve funkci Ahnem výměna na těchto pozicích, potom ve funkci Volareza a další vyměnila a te, tyto lidi s tím, já proti výměnám nic nemám, ale když si vezmete, tak některé výměny lidí, které dosadila, musela znova odvol, odvolat a nedařila, nedařili se jí tyto problémy vyřešit. Takže to, co já říkám, na jednu stranu se jí podařilo dostat finanční pro, prostředky do rezortu. Na druhé straně se jí podařilo rezort personálně rozvrátit. Další dotaz. Mluvím se já tam ještě jednu otázku na tohle téma. Trochu máme se k tomu, ještě trochu dostaneme. Zákon o minimálně 2% HDP na obranu podpořili opoziční poslanci zahnutí ANO. Občas se diskuze točí okolo možné revize tohoto přístupu po volbách. Je, ta, je taková eventualita skutečně na stole? Jejte se, já nechci příliš spekulovat, co bude do budoucna, ale nedomnívám se, že ta eventualita je na stole. Já bych chtěl říct, že když se projednával a připravoval se v rámci projednávání ve sněmovně zákon o zajištění financování ministerstva obrany a o těch avizovaných dvou procentech, tak nikde nezaznělo, jak a odkud ty finanční prostředky budou brány. A to bylo pro nás zklamáním, protože my jsme ten zákon jako poslanci zahnutí, ano, jako opoziční poslanci, jsme to podpořili, protože si všichni uvědomujeme, jak je, řekněme, obraný schopnost a jak je pro nás armáda důležitá. Ale nikde nezaznělo, že první, co udělají, že škrtnou tyto, že tyto finanční prostředky dodané na obrany budou na úkor škrtu školství, zdravotnictví, dopravy. A co je pro mě úplně nepochopitelné, což jsou dvě spojené nádoby, že to vezmou i z finančních prostředků na provoz ministerstvu vnitra pro policii. Protože kdo trošku bezpečnosti a obraně rozumí, tak to jsou spojité nádoby. A dneska to vidíme. A to je opravdu, co dělá ta vláda, je odzdi ke zdi. A ke konci roku ji to vezmou, v rozpočtu to není. Přes dvě miliardy ministerstvu vnitra a na provoz policie se, se to zkrátí. A ani dva měsíce, a teď chce tři miliardy ministr vnitra aby a vyžaduje, že má proto podporu, aby se tyto prostředky znova do rozpočtu vrátily. Teď jdeme odzdi ke zdi a jsme já v Kocourkově. A to si tam nejsou schopní říct. A to nebudu vůbec se bavit o tom, v jakém stavu je dnešní ekonomika. Tak v dnešní ekonomice, kdy podle řekněme, Evropské, evropské, statistiky máme nejvyšší, máme nejvyšší inflaci. Máme nejvyšší inflaci v oblasti energie, v, těch, řekněme, v tom celosvětovém měřítku. Co se týče cen, no, to je jako šílené teď. Co se týče, víme, jak to dopadlo s navyšováním důchodu a zvalorizací valorizací důchodu. Tady se přijímá balíček, abychom nezadlužovali ten daňový balíček, který byl přijat a platí od počátku letošního roku abychom nezadlužovali budoucí generace ale my v budoucí několik období zadlužíme takovými projekty, jako je F35, splátky, což de facto dneska jsme se už o tom bavili, posune některé projekty a e, vytvoří to takový tlak na státní, na státní rozpočet. A přitom, tak jak jsme se na tom e, zhodli a tak jak to říkají, nikdo to po nás nechce. A my do roku 2040 máme na zvukové letectvo zajištěno. Klidně jsme o tom mohli diskutovat a hledat daleko efektivnější cestu. Tak tím jenom to, co vám říkám, naznaču ty paradoxy, ve kterých dneska žijeme. A to na mysli, že by, kdyby se ponechali gripeny do toho Aha. roku 2040. Tak. Jsme se právě, já bych teď tu otázku se víceméně chtěl položit, takže už se to naznačil. V zásadě teda zastáváte názor, že akvizice F-35 v podstatě vysává ten rozpočet takovým způsobem, že na to doplácí ostatní složky armády. No určitě, tak jak jsme dneska viděli, jak byl prezentovaný bod koncepce výstavby armády České republiky, dneska zaznělo, že minimálně tři nebo čtyři projekty v rámci tady toho, na rozdíl od předchozího koncepce, byly posunuty, protože na to nemají finanční prostředky. A to zaznělo z úst náčelníka generálního stábu. A těch prostředků mají daleko více, když si vezmete, jak to narostlo a jsou plánované kontinuálně ve dvou Procenty. Bude záviset, jaké budou predikce makroekonomické, jak to poroste, aby se držel ten strop těch dvou procent. A my najednou nemáme na takové důležité projekty finan No tak je něco špatně, ale k tomu jsem se vyjadřoval, tak já vidím, že tady je velmi špatně ten, jako řekněme, postavený ten akviziční management. To je úplně špatně, proč to tak je. A dneska já, když já jsem přesvědčen, že tento problém nám učinili ty obrovské zálohy na F35, které jsou na letošní rok. Je to 15 miliard korun, a tak to bude dál. A když si vezmete letadla, nám budou dodány za 11 let. Tak kam jsme se to posunuli? A ten efekt, takže teď to budeme platit 11 let, a za 11 let to bude mít efekt ostrašení, když nikdo neví, v jaké technickém parametru a s ohledem na vývoj, jak ta technika jde dopředu, jak to bude vypadat. Budou mít vůbec ty letadla za 11 let ostrašující schopnost? To jsou běžné otázky, které já musím těmto otázkám čelit, když přijedu do svého regionu, kde jsem byl zvolen, protože se mě na to lidi ptají. A vidíte, já se tady na to ptám i kolegu a zástupců z rezortu, ale moc odpovědí nedostávám, protože stále opakují ty svoje proklamace politické a jak je to důležité. A Takže jsme v takovém začarovaném kruhu. Můžete se souvisí teď moje další otázka. Když přichází řeč na modernizaci ACR. Vyjmenovává paní ministrině jednání o F-35, uzavřenou smlouvu o BVP CV90, darované tanky Leopard 2A4, jednání o tancích tancích Leopard 2A8, ale zmiňuje také zavádění vrtulníků H1 a pokračování v nákupu děl protiletadlových kompletů, Titusu, zavedení radarů MADR, v Rušiček Starkom, tedy smlouvy podepsané v, v době vašeho působení. Na ministerstvu zatímco zakázky na LUV nebo taktické drony byly odloženy. Není uzavřených nových projektů za poslední dva roky spíše málo ve skutečnosti. No já jenom děkuji za tu otázku, pane redaktore, já vám řeknu jednu věc, ono to stačí statisticky porovnat, ale já bych nechtěl v této oblasti, protože pro mě bezpečnost a obranný schopnost je velmi cená, ono to nejde o nějakém porovnávání, kdo za co nebo kdo kolik toho udělal, tam je důležité, aby opravdu k těm krokům a k tomu progresu, k tomu posunu v těchto oblastech došlo. Ale když si vezmete, tak, a ono to zaznělo i na ty bilanční tiskovce paní ministrně, no tak, a to není jenom na to je i současný premiér, opakovaně se chlubil projekty, které byly uzavřeny za naší vlády a které jsem ještě uzavíral já, ať už jsou to vrtulníky, po případě i jiné ty, řekněme, vojenské systémy. Ale tady je třeba si říct, že Ono opravdu, kromě dneska už F35 a BVP zatím nevidím žádný, řekněme, další projekt, strategicky velký projekt, který by za této vlády byl uzavřený, protože de facto paní ministrně a rezort navázal na naše projekty, to je jedna věc a druhá věc je, některé rámcové dlouhodobé smlouvy prodloužil které byly. A to tady hovořím na munici, balistickou ochranu, ruční zbraně. Takže když to takto, takto bychom porovnávali, tak ono opravdu, ten výčet těch projektů za ty dva roky s těmi porovnáním k způsobení de facto předchozí vlády a mého je nesrovnatelný. S tím už se souvisí to právě ta záležitost, že ta smlouva tak jak je postavené v té objednávce na těch na ty tě F-35, jsou pochopitelně rakety. Jenomže tam nejsou žádné rakety dlouhého doletu, je tam minimum raket středního doletu a raket krátkého doletu tam také velmi málo. To skoro vypadá, jako kdyby to mělo být jenom na přehlídku, jako jo? což je poměrně zvláštní. Že? No určitě je to zvláštní a tady si můžeme jako říct, že já si myslím, že já neznám ten konkrétní záměr rezortu, ale já si myslím, že tohle, řekněme, tato disproporce bude muset být odstraněná a že, řekněme, ty rakety středního doletu i toho dlouhého budou muset být pořízeny, protože jinak mi to potom nedává celý ten systém smysl. Ale vemte si, Ono mi to celkově stále nedává smysl a to je, ta, to je ta, ty diskuze s těmi odborníky. Tak my dlouhodobě používáme gripeny, my jsme chránili náš vzdušný prostor, my jsme chránili a pomáhali chránit vzdušné prostory naš, našim sousedům na Islandu, po baltským zemi, což je naprosto v pořádku. Ale když si vezmete, tak to hlavní, ta hlavní síla toho nadzvukového letectva nikdy nebyla a není u nás, ale je u těch velkých zemí, jako je Německo, Francie a další. Protože v porovnání nadzvukových letadel má aliance, má na to velký počet a našich dva, 24 F35 to příliš, řekněme, nevytrhne. A já to vidím, že tak, jak to říkají, že uděláme nějaký generační skok nebo že jsme někde v nějakém exkluzivním klubu. Já to moc nemám rád. My jsme v klubu na to. A další rozdělování a kastování je absolutně, řekněme, nepřípustné. A tady tomto my ano, navýšíme ten počet, ale myslím si, že ten efekt, který od toho čekáme, a zaměření naší armády, armády České republiky, měl jít jinou cestou a zkušenostma, který jsme si máme brát z konfliktu nejenom z Ukrajiny, ale i z, z, jiných, z jiných, řekněme, těch válečných zón. A to je to, co mě na to mrzí a nechápu to, proč na to rezort takto spěchal a takto nejdražší, řekněme, akvizicí se snaží urychlit, protože uvidíme, a jak se to bude vyvíjet dál, ale co bude za 11 let, to já těžko mohu dneska predikovat. Nehledě na to, že my jsme nedokázali využít schopnosti ani těch gripenů na 100%, že? No. no. já jsem zvědav na to, jak, naše F, jak naši piloti a F-35 budou řídit ty uh, nadzvukové a letecké operace, jak je to prezentováno. Je to systém očí do, do velké dálky a řídí pozemní vojska, řídí letecky, tak jak to líte. No, na to já jsem velmi zvědav. Protože jako současné nechápu, a nechápou to ani odborníci, kteří tomu rozumí, takže těžko. Ale tím chci říct, že já ten názor nemění. My jsme v tomto názoru na nákup F-35 je konzistentní. Uh, už jsme to trošku taky načali, tuhle otázku, ale obecně, jak vnímáte aktuální politiku rezortu obrany ve vztahu k domácímu průmyslu? Uh, Těší se české společnosti dostatečná, dostatečná efektivní podpoře? Mají dostatek příležitostí? No, to je, když, když řeknu a budeme v tomto realisté, tak slíbem nezarmoutíš. A já, když to vezmu od těch největších projektů, a já už jsem to někde říkal, protože já se s těmi zástupci a s těmi firmami e, některými našeho obraného průmyslu bavím. A tak jak, jsem, tak, jak mi to bylo řečeno, tak řeknu: No, nemají na růžích náš obraný průmysl, nemá na růžích ustláno na rozdíl od jiných, od jiných zemí. A řeknu vám proč, no, protože tady je jeden z největších projektů zatím, BVP a z proklamovaných, a já to spíše beru ten slib, jak jsem to uvedl na začátku slibem nezarmoutích. Z proklamovaných více jak 40%. Já když jsem to počítal a bavil jsem se s ním, tak jsme se dostali na nějaké 3%. A uvidíme, jak se to bude dál odvíjet, protože to, že je to někde zasmluvněné, to je jedna věc z hlediska argumentace rezortu, ale jak to, jak to dopadne, uvidíme. Protože na jednu stranu ten rezort má. A respektive ministrně tady opakuje, jak je důležitý obraný průmysl pro ní, ale ne vždy to takto je. A já, když jsem s ní byl v některých televizních debatách, tak mi to připadá, že asi jenom některé firmy obraného průmyslu, že jsem tam měl ten pocit, že to, že to dochází k určité selekci, tady, řekněme, rozdělení toho trhu a zatím nevidím v reálu, že by k té podpoře takto došlo. Politických proklamacích jsem slyšel celou řadu a když jenom to vezmeme a uvádím ten příklad, ty pásová bojová vozidla, tak tam by mělo být projektu a zasmluvněno za více než 20 miliard, ale dneska, jak to vím, tak to napočítáváme do pěti nebo kolem tří miliard. Takže tady něco není a otázka je, jak to bude dál. No, projekt F35, no, to je zase, to je, tak dalek, to je tak daleká, řekněme, budoucnost, že těžko to můžeme hodnotit, co se tady v tomto podaří. Ale z hlediska sofistikovanosti těch technologií uvidíme, třeba nás milé překvapí a přijdou s jinými komoditami, které de facto budou zahrnuty, řekněme, do toho zapojení, do toho určitého procentního zapojení, tak, jak to je vyžadováno. Takže za, za mě bych si představoval, řekněme, daleko větší reálnost a daleko větší tu podporu při tak velkých finančních prostředcích, které teď jdou do ministerstva obrany, aby ten domácí průmysl byl zapojený. Protože historicky na to zkušenosti máme, finanční prostředky, jak jsem říkal, si všichni uvědomuje, že je nutno do toho dávat. A teď je ještě třeba do toho zakomponovat ten domácí průmysl, aby se stal, a to není, řekněme, to, to není nějaké vedlejší přání, ale to z hlediska budoucností a zapojení obraného průmyslu je úzká součást obrany schopnosti a zajištění obrany schopnosti naší země. Když to teď naznačil trochu, já to konkretizuju tam, že jo, v té smlouvě o nákupu CV90 je napsáno, že český průmysl má mít 40% podíl. Ale následně se zjistilo, že zajištěno není vůbec nic. Aby se teď naznačil něco v tom smyslu, že to asi nedoženou, že jo, vůbec těch 40%. Tím, že se to smluvně nezajistilo konkrétně, tak myslíte, že se dosáhne toho 40% podílu českého průmyslu na výrobě toho BVPčka? No já, abych vám pravdu řekl, já bych byl velice rád, protože to bude záležet opravdu na tom vyjednání a na, na, ty, řekněme, na ty důležitosti, které tomu bude ten rezort přikládat, ale jako to jsou pro mě, řekněme, velmi smutné informace, že takto k tomu ten rezort přistupuje a já teď těžko, těžko budu spekulovat, protože jednak ty informace detailní nemám, nejsem na tom rezortu a uvidíme, jestli se jim to podaří. Chtěl bych vůči obranému průmyslu věřit tomu, že ten rezort se probudí a tady tohle bude, protože jinak já nevím, já neznám konkrétně, protože ty smlouvy nevím, nečet jsem je, jak, jestli tam jsou nějaké sankce při nesplnění tady toho nebo nejsou, nechci spekulovat. Ale vidíte, sám jsem ten příklad uvedl, protože ty informace z toho prostředí, toho obraného průmyslu mám a uvidíme, jak se to podaří, protože zatím jsme opravdu na začátku plnění této smlouvy. Uvidíme, ty první uh, vozy by k nám měly přicházet až někdy po roce 26, jestli se nemýlím Až do roku 30, že to bylo pro uh, takto posunuto zase v tom akvizičním nebo v té v v koncepci výstavby armády České republiky. Takže uvidíme, nedokážu na to jednoznačně odpovědět, mohu mít akorát, řekněme, skromné přání, aby se to vůči obranému, našemu obranému průmyslu podařilo. To máme asi všichni. <laughs> Takže předposlední otázka. Jak hodnotíte personální politiku rezortu obrany v době působení paní ministrně Černochové? Připomněl bych jmenování a odvolání náčelníka VP, to už jste naznačoval, že jo? Náhle, náhle odvolání ředitele VTU, jmenování odvolání ředitele VOP, možná již pozapomenutý konflikt s náčelníkem generálního štábu Řechkou. To jsou všechno informace, které naznačují, že to opravdu ideální asi není personálně. To máte pravdu. Já už jsem to v předchozí otázce takto obecněji hodnotila, zhrnul. Vy jste připomněl ty některé ty, řekněme, informace a ty personální přešlapy a přehmaty, paní ministrně, ty, které proběhly v tom, řekněme, v ty mediální. Oblastí a v tom veřejném prostoru. No vidíte. Takže opět bych to zhrnul tady k tomu, že opravdu to je věc, která se paní ministrní nepodařila a nedaří. Protože já to vnímám tak, jak jí jsem řekl ten rozvrat, protože další personální, řekněme, možné změny ji čekají, a já bych si přál, aby už k takovýmto personálním přehmatům nedocházel. A řeknu vám blíží se v letošním roce buď prodloužení nebo neprodloužení kontraktu ředitelí vojenského zpravodajství generálovi Berounovi. Uvidíme, jak tady v tomto bude pokračovat a případně další. Protože ano, uvedzte to správně a ten dopad nejenom státní podnik VOPCZ, ale i VTU, tak tyto personální změny k dobrému nevedly. Takže poslední otázka. Je dostatek finančních prostředků stabilní budování potřebných schopností nezajistí. Sklonují se také výrazy jako koncepčnost, transparentnost, předvídatelnost. Co byste naopak rezortu obrany za uplynulé dva roky nejvíce vyčetl? Když se ještě ohlédneme teda. Tak každopádně, a to, to není jenom rezort obrany, to je komunikace respektive nekomunikaci ze strany rezortu obrany a ministrní, protože řekněme, ta komunikace je opravdu tragická. A já to mohu říct, zažíval jsem to z obou dvou stran, paní současná ministrně byla předsedkyní výboru, vy, jak jsme my informovali, jaké pravidelné měsíční informace jsme jí zasílali, ale současné, pokud bych to měl zúžit pouze, řekněme, na jednu oblast, tak nejenom, řekněme, rezortu obrany, ale celý vládě, co já vyčítám, je komunikace, neschopnost argumentace, neschopnost vysvětlení jejich některých kroků. Protože já neříkám, že je to úplně ve všech příležitostech, někdy na tom fóru u nás na výboru, když to slyšíme a vedeme ty diskuze, tak jsou schopni to vysvětlit. Ale navenek vysvětlit občanům, proč se takovéto takto vysoké prostředky vynakládají a proč jdou tímto směrem, to se jim nedaří. Takže za mě to je ta komunikace. Já vám moc děkuji za rozhovor, pane předsedo, a budu se případně těšit na další zase. Já také děkuji za pozvání a tak teď se budu těšit. A divákům děkuji za pozornost.